Ahoj, děti, podíváme se na stranu 64. Je nadepsána opakování, co pak si zopakujeme v prvním cvičení. Přečteme si zadání, vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Prohlížím si celé cvičení, vidím dělení, takže to vypadá na dělení, ale asi také dělení se zbytkem. Tak, jenom první příklad, 47 děleno 9, co si říkáme? Nejbližší nižší násobek 45 děleno 9, to se rovná 5 krát 9, 45. A kolik chybí do 47? Zbytek, zbytek 2. Tak, zkouška správnosti odzadu. 5x945 a 2 rovná se 47. Takže myslím si, že víte, co dělat s Ačkem a B. C, které číslo vydělíme čtyřmi ty, abychom dostali výsledek 6, ještě se zbytkem 200. Násobíme odzadu, jako kdybychom dělali zkoušku. 6x424 a nuly, k tomu to máme 2400, ale nesmím zapomenout, na ten zbytek, takže to je 2600, když bych to dělil, tak nejbližší je zase tak 2400, děleno je 6 a zbydou mě 2. Tak, ukázka toho, co máte tady v tomto cvičení dělat, no a protože je to opakování, tak všechno vypočítejte. Přerušte si video a za chvíli si ukážeme řešení. Tak jdeme na to řešení. Vy jste poctivě spočítali. První příklad máme dobře, další příklad ve cvičení A97 zbytek 1, cvičení B52 zbytek 20, 4 zbytek 500, C. 2600 to jsme vypočítali správně, 2110 a Dčko 4250 a 640 080, tak to jsou správné výsledky. No a pokud jste se někde nedopočítali, tak navrhuji, abyste si znovu vyhledali nějaká výuková videa, která jsou zaměřena na dělení se zbytkem.